Dobrý den, zdraví vás Mike ze CGS u čtvrtého dílu mé Let's Play série na hru Medieval 2 Total War, kde budu opět pokračovat ve své kampani. Pokud jste ty předchozí díly neviděli, doporučuji je shlédnout nejdřív, než se podíváte na toto video, protože jinak vám to nebude úplně dávat celkově smysl, všechno, co tam provádím a tak dále. O některých věcech se tam bavit už nebudu, protože jsem to třeba zmiňoval právě v předchozích videích, takže pokud to nechcete přijít, podívejte se na tu sérii od prvního dílu. Kde tyhle ty videa naleznete? No, odkaz máte na celý playlist v popisku tohodle videa a v každém další části je tam taktéž, takže stačí se podívat do popisku videa a máte tam všechny ty důležité informace. Tak. Pojďme tady pokročit. Musím říct, že ten minulý třetí díl byl hrozný. Druhý mě bavil. Nahrávat ten druhý bylo super, protože mě nic nerušilo. Celý den jsem ho mohl nahrávat v klidu, no celý den. Ty nějaký 2-3 hodinky jsem si ho tady mohl nahrávat a bylo to fajn. Ten třetí, tam mě sabotovala aktualizace nahrávacího softwaru a část toho záznamu jsem přišel, což mě strašně mrzí, že teda nemáte tady úplně kompletně ten progres té mé kampaně, prostě hodina a půl toho hraní tady chybí, no ale to se dá dělat. No ale doufám, že tenhle ten čtvrtý záznam se bude v pohodě, vedle v bytě, který se rekonstruuje, přestali vrtat, už tam jenom klepají kladivem nebo co a není to tak slyšet, takže konečně můžu jít nahrávat a pokračovat v mých snahách za Benátky vytvořit ve středověku opět říši římskou. A vlastně obnovíte jí slávu, ale tentokrát ve středověku, už na to, že nejsem v Římě, tam je papa, ale s tím se nějak poperem. Takže myslím si, že můžeme jít na to. Co se tady ještě stalo zajímavého na konci minulého toho, o čem jsem nemluvil v tom na konci třetího dílu, bylo to, že tady se nám vylodila španělská armáda. Tady to město oni opravdu chtějí a vylodil se tady, pozor, i armáda papežských států a pořád tady ta Sicílie, kterou jsem tady odrazil v tom boji díky tomu mému balistovi, který střílel do brány zapálené kůly, což bylo opravdu awesome. Ale jo, tady se začítají fakt dít zajímavé věci, Sardinie, Korzika, je koukám opravdu stále docela v centru dění. No, nicméně teďka tady potřebuji dostat nějaké posily, které se mi to teďka plaví, protože to tady chci udržet a hlavně budu chtít dobít tohlento. Tenhle ten sicilský, ne už hrad, ale město, to tady je starý popisek, ale to je jedno. Tak, ale myslím si, že jinak už jsem všechno udělal posledně, takže teď mi zbývá pouze a jen, ano, tady jsem nic nezapomněl, odehrát další tah. No a musím si dát pozor tady na tu obrovskou armádu Milánu, která pravděpodobně byla křížová, protože tady mají křižácké jednotky v ní a ta nedošla tady ke Káhyře, kterou dobylo Uhersko, což je extrémně zajímavé, ale proč ne? A možná Uhersko to má, řekněme, docela blízko po souši, když neplujou lodí, jakože AIčka většinou chodí po souši a křížové výpravy oni neposílají na lodích. No, takže skutku tady mám velkou armádu, která mi tady může udělat velký bordel, protože jak vidíte, já tady nemám příliš obraných jednotek, kterýma bych mohl tenhle ten jejich postup nějak byť zbrzdit. Takže docela jako problémová situace. A i kdybych tady začal plně verbovat, tak prostě tohle to nezastavím. No musím si dát bacha, jinak moje další plány pro teďka nadcházející tahy jsou na Kavéto. Dobít tady, hele, ještě teda tuhle tu oblast, tenhle ten ostrov, plus teda Sicílii, zbytek tady Itálie, což už vlastně jenom Neapol, Řím zatím nechám. No a zabezpečím si tady teda své velké dlouhé hranice, pravděpodobně možná i tady dobiju Korint, ať se začnu trošku rozlézat tímhle směrem, protože tady potom už jsou moji spojenci, takže tady toho na chvíli potom nechám. No a potom bych se mohl tady také podívat do Afriky. Tady trošku zatopit Maurům, docela je zajímavé, že tady to byli Portugalci, ale to je mi jedno, moji spojenci jsou Španělé, takže když to tady dobiju od Portugalců Marrakeš, nebo jak se tady to město jmenuje, tak to nebude problém, stejně tak můžu dobít tady tohleto maurské město a podívám se tady do, řekněme, hlouběji do Afriky, kde jsou také dvě velice důležitá města, protože jak si můžete všimnout, tady je zlato, tady je slonovina, tady jsou otroci, všechno důležité obchodní zdroje, tam rozhodně budu chtít se dostat. Taky se mi tady za chvíli přestaví Tunis na zhradu na město, takže tady začnu dělat své pořádné městské jednotky. Ale jedno po druhé. No a tady se potřebujeme zbavit kacíře, tady to udržet, no a nějak tak jako rozumně pokračovat. Takže to jsou mé plány a teďka uvidíme, jak se mě bude dařit uskutečnit. Takže pojďme ukončit tah a uvidíme, co se bude dít. Dobrá. Tak ano, moje misionáři jdou. Mají kupec bude opět přebrán, protože umělá inteligence v této hře prostě má strašně naimbený kupce. Já si, možná jste si, ne, nepřebral ho, dobrý, dokázal to ustát.
Možná jste si už všimli několikrát, že já na to strašně nedávám a ano, tahle ta mechanika v té hře je blbá. Ne, nebudu se spojovat s Portugalskem, když mám za spojence vašeho nepřítele, to bych byl asi na hlavu. Cech kupců, výborně, ten tady přesně chceme, někdo umřel. Co mám, papež? Mám přestat útočit na Milán, jinak budu vyloučen z katolické církve. Není problém, zhoršení stavu s Egyptem, nevím proč. Nábor nových jednotek, výborně, dokonce jsme najmuli nového kupce, to je taky dobře. Co dál, hlášení o stavbě. Na stavbě něco se nám dostavilo, oznámení o frakcích, nic zajímavého tu nemáme. Jsem nejde zase nejpokročilejší frakce, což je mě těší, moje ekonomika trošku se zhoršila, ale nejlepší na tom Dánsko. Dáni, který mají vlastně jenom tady dvě oblasti, možná už tady dobili Oslo. Ale kdo ví. Tak a tady tomuhle kupci se nepovedlo mě přebrat. Co bych zkusil já přebrat jeho? Povedlo se. Výborně. Výborně. No, potěší. Ta mechanika těch kupců, proč mě štve? Protože třeba takhle na imbeného kupce se vám prakticky nikdy nepovede postavit. I kdybyste měli tady třeba cech mistrů kupců, jako mám já, a měli jste tady nejpokročilejší obchod, což je Jarma, ne, to je obchodní čtvrtě, myslím nejvyšší úroveň obchodní budovy, já se schválně podívám. Ne, to je špatné tlačítko, tady, město, jinak vy tady vidíte seznam i cechů všech těch možných. Já chci kostely, radnice, to je obchod, tady, ano, obchodní čtvrtě nejvyšší, tady je, nejdřív je obilný trh, tržiště, jarmark, veletrh a obchodní čtvrtě nejvyšší, takže potom to ovlivňuje právě ten skill, s jakýma se vám ty agenti budou dělat. A i kdybyste tam měli obchodní čtvrť, cech mistrů kupců, tak většinou se vám ten onovej obchodník udělá tak na třetí úrovni. Někdy málo kdy na čtvrtý. A to je opravdu máte tyto budovy. Ten zbytek už se musí sám jakoby zkušenostma naučit. No teď se podívejte, jaký oni tu mají kupce. Je jim teprve třeba, podívejte se, 44 let. Ten kupec tady může stát tak 3-4 roky. A podívejte se, jak je zkušený, přitom on neobchoduje s nějakou extra výhodnou komoditou. Prostě v reálu, kdyby jsem tady já postavil svého kupce, který by třeba začínal na skillu 3, tak by v tuhle tu chvíli vůbec rozhodně neměl takovéhle skill. Ano, a i kupci to prostě mají, protože mají nějaký boost, nebo já nevím. Takže jo, štve mě to a chtěl bych s tím nejradši něco udělat, ale nemůžu, protože prostě AIčka to má nějaký zjednodušený. A proto kamkoliv já poslu své kupce, tak oni mi je prostě přebírají. No, máme 32%, tak to zkusíme. Povedlo se, zázrak, ale to mi teďka přeje RNG. Mohli jste vidět v minulém dílu, že jsem třeba tady posílal svého špeha někam, myslím, že do Žionu měl 95% pravděpodobnost, že tam prostě to infiltruje a stejně se mu to nepovedlo, takže jo. A někdy máte 20%, že se vám povede někoho přebrat nebo zabít a stejně se to povede. Prostě to RNG v téhle hře je trošku zvláštní a těm procentám prostě úplně nevěřte. Takže bychom zabili dánskou princeznu. Jo, jste stejně hnusná, podívejte se, její šarm je. Když se podíváte na tuhle ubohou chudinku, neubráníte se dojmu, že by se lépe vyjímala za barem v nějaké krčmě. Takováhle princezna Cecílie. Zabí. To si nezaslouží existenci. A ano, jsem krutý panovník. Ano, rytířský vládce už za chvíli titul mít nebude, protože když používáte špehy a vrahy, tak vám to snižuje vašemu králi, teda můj král je teďka Dóže, Bartolomeo, snižuje mu to rytířskost a naopak vyšuje děsivost, takže mi postupně ten rank bude tady se snižovat, ale musím říct, že je lepší být obávaný vládce než milovaný, protože ono to taky docela vaše děsivost zvyšuje vaši autoritu a autorita je pro krále velká. Vidíte, že moje autorita je taková jako méha a proto já se teďka rozhodně budu vrahy používat. Tak, uděláme si tady dalšího, když už o tom mluvíme. Dobře. Tak, tady mi teďka tady mám moc šlechticů, jak jsem o tom mluvil, takže bych tady někde měl postavit byť aspoň jednu loď, to znamená zde. Ano, jednu loď a toho jednoho šlechtice si přesunu trošku někam, kde se mi bude hodit více, jinak toho vraha pošlem ještě trošičku výš. But of course, to zní moc pěkně. Tak, já chci s váma příměří. Hele, a najednou chtějí příměří svatá říše římská z nějakého důvodu. Výborně, vidíte, něco se změnilo. Dobrý, a dokonce pořád je to velkomyslné. Dobře, takže já po nich budu chtít pravidelný poplatek. Řekněme 1000 goldů na 10 tahů, co vy na to?
Vyvážený? No. Nein, this is not likely to happen. Budou platit 1100 po dobu 7 tahů, ano, to je ve výsledku méně, než kdyby platili 1000 po dobu 10, ale OK. A dokonce mi nabízí, že mi dají... Ne, požadují po mně, že já jim dám informace o mapě. Dobře, tak to přijmem. The Kaiser will be most pleased with you. Ano, Kaiser bude spokojený. Ano, ano. Koukám, že oni mají spojence všechny mé nepřátelé, kromě Francie a Mourů. OK, a jejich nepřátelé jsou Polsko, což je taky můj spojenec, by the way, takže ej. Máme tady takovou pěknou unii. Budou mi platit 1100 goldů každých tah po dobu 7 tahů. Výborně, a máme mír. Ano. Sicílie mě nezajímá, teďka bych potřeboval ještě uzavřít mír s Milánem. Protože ten teďka nějakou dobu útočit nebudu, takže nějaký podobně výhodný mír pro mě bych rád uzavřel. Což znamená, že... Hele, ten inkvizitor se tady zbavil toho... kacíře. Ty a ve Florencii je jenom 80% křesťanství. Tady taky, panenko Hopsava, oni mi tady koukám docela brutálně zhoršili ty kacíři. Kacíři je moje náboženské přesvědčení mých občanů. Ano, 21% kacířů je tady. Pane bože, bože, smiluj se nade mnou. Řím je tak blízko a tady je tolik kacířů severní Africe. Itálii. No, a s tím něco uděláme, již brzy. Takže nesmím útočit na Milán, dobře. Tak teď tady vyložíme armádu a zaútočíme na Sicílii. Mohli bychom, o. As my lord wills, we march to battle. Čekat, proč ním nedojdu v tom tahu? Z nějakého zvláštního důvodu. Vidíme nového pěšáka, pašáka. Já odvalím i tu balistu. A dobrý, ještě se to nebouří. Takže všechno je v pořádku. Potom postav tohle, tohle. Možná tohle předtím. A nakonec tohle. Tak. Teďka oni by tady mohli napadnout přístav, protože... Protože já tu moc nemám jakože lodí, ale dobrý, no uvidíme. Co tady moje flotila? Ano, ta se tu připravuje k útoku, takže vylodíme u Neapole moji slavnou armádu. Neapole prakticky nebráněná. Já mám v armádě katapulty. No, mohl bych to dát na autoresolve, ale vy se určitě těšíte na to, že si dobijeme Neapol s pomocí katapultů. Takže se do toho pustíme. Jakmile zazní polnice, každý by si měl pospíšit do zbraně a zbroje. Ano. Ano, skutku. Taková polnice by v Evropě trošku poslední dobou taky... Nech, trošku myslím, že chybí s tím, co se děje. No, zpátky ke hře. Jo, to dává smysl. Jinými slovy, mám v armádě katapulty, řekněme takové zbraně hromadného ničení své doby. A tenhle ten rád se mi teďka jako snažil jemně naznačit to, že bych je měl používat s rozvahou, protože například kdybych střílel po téhle té věži a ten katapulty netrefil a přestřelil, no tak taky může trefit tady některé z těch baráčků a já je samozřejmě potom budu muset opravovat, až to město dobiju, že jo. Takže... Pokud to město opravdu nechcete zničit jako nějaký pořádný barbar, ale chcete mu vládnout, no tak ho nejlépe nechcete z něj udělat hromadu sutin, jinak já tu mám nějak podezřelé málo střelců. No, nevadí. Tím se nějak poradíme. Mám tu jenom jeden půl kušníku, to mi překvapuje, že jsem si tak blbě navolil. Možná jsem to nějak poplet. Tak, nicméně dáme si je trošku víc dozadu. Tady už jsou přece jenom dost kvalitní hradby, které mají docela solidní dostřel. Tak, já teďka se pokusím tady, nebudu tady nějak dělat díry do hradeb, i když bych mohl. Katapulty bohatě už dokážou hradby rozbít i takovéto, po nějaké době cílené palby. Ale já teďka jenom tady rozstřílím samotnou bránu. Jinak katapulty zase můžou používat i zápalné střely, což je vlastně pořád kámen, který je jenom zabalen v nějakých hadrech a zapálený, že jo. Ty zase nepoužívejte, pokud útočíte na město, jako by když chcete ničit hradby nebo brány. Ty zapalené střely dávají daleko menší poškození právě hradbám, budovám všeobecně. Zapalené střely mají i menší přesnost, ale zase devastují nepřátelskou morálku, pokud tím střílíte tady na pěchotu a nepřátelé je hodně koncentrovaných na sebe, takže jste si docela jistý, že se i trefíte, tak bez problému teda můžete klidně ty koule zapálené používat, přímo se to doporučuje, protože ten dopad na tu morálku je obrovský. Podobný samozřejmě jako když střílíte po nepřátelích balistou a ty kuly jsou ještě ke všemu zapálené. Kouhnám blbé počasí na dobývání, ale nevadí, brána za chvíli pukne.
Nějak na rozdíl od Bali u katapultu je výhoda, že střílí jaksi velkým obloukem, takže takhle ty moji vojáci můžou před nima jít, aniž by jsem se musel bát toho, že schytají friendly zásah. Jinak, vždycky je dobrý, hlavně pokud bráníte města, mít tam nějaké lukostřelce. Já jsem třeba národ jako Itálie, specializující se na kušníky, mám výborné kušníky, jeden z nejlepších ve hře, na to, že je to ještě ke všemu domobrana. No, ale nezapomínejte taky sem tam mít nějaké lukostřelce, protože kuše nemůžete mít u kuší zápalné šipky, to není možné. To jde pouze u šípů do loků mít zápalné šípy. A zápalné šípy se vám hodí právě při obraně na likvidaci morálky vašich nepřátel. Když z těch hradeb na nepřítele slyší zapálené šípy, třeba byť ty zapálené šípy tolik nezabijí jako ty šípky z těch kuší, tak mají velký dopad na morálku, dokonce větší než ty šípky efektivnější z kuší. Navíc se střílí rychlejš. A navíc zapálené šípy můžou zničit oblehací věže, můžou je zapálit, můžou zapálit beranidlo. A můžou třeba zapálit i ty katapulty nebo balisty, pokud jsou blízko hradeb, nebo trebachety, když na to přijde. Takže rozhodně při obraně nepodceňujte to a mějte tam pokud možno i nějaké lukostřelecké jednotky, abyste je mohli používat na decimaci morálky vašich nepřátel, anebo pro obranu proti obléhacím zbraním. Ačať! Tak katapulty projdou bránou, protože brána je akorát dimenzovaná pro to, aby se tam vešli za sebou, když teda pojedu. Tak. No, takže katapulty. Žádné velkolepé obléhání, že bych tady rozstřílel ty brány a všechno, zase na to vidíte, že už párkrát jsme vystřelili a už mají tak osminu, šestinu munice pryč. Škoda, že tady máte jen takhle jednoduchý bard, já vám to ukázalo přímo v číslech, kolik má ještě výstřelů, bylo by to lepší. Ale je to takové jako mech plus minus, no, co se dá dělat. Tak, jinak vám dám ceasefire teďka. Víte, co já udělám? Dovalím sem ty katapulty a budu střílet do toho náměstí, protože hej, proč já bych za nima chodil a bojoval s tím napřímo, když je můžu postřílet katapultama, že jo? A to taky vás to určitě bude ve videu víc bavit, takže proč ne? Nějaký své kušníky bych taky mohl, ale by the way cvičit. No tak je sem pošlem a necháme střílet. Jinak ale sem dáme jednu kontaktní jednotku takhle bokem. Dáme jednu kontaktní jednotku sem bokem. To znamená, že někdy se musíte podobně jako já teďka prát s tím, jak ty jednotky umístíte, jo. Vidíte, že to na to není úplně jednoduché. Kdyby náhodou oni se přece jenom rozhodli, že proti mě vyrazejí, tak teďka tady dám si nějaký rezervy dozadu. Katapult, ano. March. Já si nedám oba vedle sebe, co? Ne, nedám je oba vedle sebe. Katapult. Tak, ano. Domobrana s kušemi. Mají kuše na klíčku, nemusí je natahovat ručo. Aim, fire! We are under attack! Hele. Kdybych ke mně chtěl jít, tak. Katapult! Oni ke mně vážně jdou. No, tak použijeme ty zápalné střely, že? No jen si ke mně stoupejte bokem, hovada. Ale oni ke mně vážně běžej. Oni to myslej vážně. Už váhaj, už se jim nechce. Díkaj, dobrý, tak zpátky mé kontaktní jednotky, na kterých nechci mít nutně ztráty. Ne, už jsem jednoho přišel. Vidíte, že ty katapulty jsou přesné, tak jak by se dalo od katapultů očekávat. Přišel jsem o dva muže, o bože. Dva muži, dva lidské životy musí být ztraceny na to, aby k Benátky dobili Neapol. Teda aspoň za tím. The enemy are badly blooded. They have lost half their men. Teda tady trefil ten barák. Takže bych byl docela rád, kdyby ten katapult začal trošku vystřílet do toho pluku jej.
jak vidíte, jich krásně ubývá, hlavně teda s přičiněním těch mých kušníků, protože ty kuše jsou tak silný, že jim tyhle ty obyčejný dřevěný štíty potažený kůží úplně v pohodě jako rozbijou. Šmaria, ta budova má docela štěc. Jejich generál za chvíli pojde. No chlapi, mají to těžký, no. Jo, teďka kdyby tady vpadla opravdu ta koule. Ale vidíte, že trefit takovýhle místo tím katapultem, pokud používáš ke všemu zapálený střely, je prakticky nemožný. Kdybych tu zapálenou munici přestal používat, tak oni budou trošku přesnější. Tak řekněme o čtvrtinu, o 25% se jim zvýší přesnost. Tak teďka to mohu schválně zkusit. Teďka ještě teda vystřelí poslední. A teďka už by měli teda střílet klasický. A jo, to už byl klasický kámen, ale taky vidíte dopad sem místo sem. Prostě střílet z toho katapultu. Jako hradby tím trefíte, no, ale jako trefit tím pluk už je trošku jiná sranda. Jako pro efektivní útoky na pěchotu je lepší používat spíše právě balisty. Jo, pokud chcete používat trebachety nebo katapulty k útoku na pěchotu, tak to musí být opravdu velké bitvy, kde opravdu těch nepřátel je spousta. Jinak vidíte, i na těch mojich ubohých 90 mužů s kušema, jak efektivně likvidujete nepřátelé, jo. Vidíte, jak prostě oni jsou strašně efektivní. Víte, ty kuše jsou přesný. No, takže jako... Výborný na to, že jak jsou tyhle ty pluky levný, je to domobrana, leze v městě udržovat zdarma. Ještě trošku postaršíme zapalenýma koulema. Ten generál, jejich kapitán tady jako moc neví, co má dělat. Tak nějak jako... Tak myslím, že ho trefí, jo. Tak, ještě jednu dávku, prosím, a bude hotovo. Vlastně na devět ty poslední dva zabal katapult, ale to spíš ty kušníci teď vystřelí. Jonk. We are blessed. The enemy general is dead. We have set all of Christendom will be awed by the victory. Ne, do toho baráku! Jo, to má fakt štěstí, to vždycky spadne kousek od něj. Dobrý, tak jsme vyhráli, no, tak o dva muže jsme přišli. Lépe žít den jako lev, než 100 let jako ovce. Italské přísloví. O, ano, v skutku, Neapol je naše. Zabereme ji, samozřejmě nebudeme drancovat, protože drancování je zlé, my nejsme barbaři. My to chceme vládnout, ne tady pobít a nahrabat si. Tak, co tady postavíme? Tady je opravdu velké možnosti, co stavět. Malířský ateliér, 3 tahy. No, postavíme tady v kováře. Malířský ateliér, to trvá krátce, opatství, hostinec. To jsou všechny budovy, které už to dávno měly stát. Taky to mají výrobce katapultu. Jemné. Mohli bychom tu doverbovat 3 pluky. Tím teda jenom 2. Dalších. Střelců z kuše. Tak. Jinak je příjemné, že hned jak přijdete vlastně dobijete město, tak už tady vlastně verbujete svoje vlastní jednotky. I třeba kdybych tady najednou dobil, já nevím, někde v Turecku nebo v Africe nějaký město, tak jakmile jsou tam ty budovy té správné úrovně, jak se tam prostě cvičí vaše jednotky. To se tady v téhle hře ještě nějakým způsobem prostě nelišilo. Třeba v Rómu jedničce, tam jste však třeba barbarské, germánské třeba budovy museli přebourat a postavit tam svoje italské kasárny pro své vojáky. Tady se to neřeší. Tak, ale co tady je za... Tady je cech mistrů zlodějů! Zbourat. Cech mistrů zlodějů, ty. To bych chtěl zloděje, my chceme kupce. Kupci jsou budoucnost světa. Yes. Tak, a mohli bychom tu zablokovat ten přístav. Tak, ano, sjednocení Itálie se blíží. Dráči, stále nic nemůžeme stavět, to mě docela se nelíbí. Jinak toho mého šlechtice jednoho bych už mohl poslat tady k tomu přístavu, ať se na tu loď rovnou nalodí, až se tady postaví. Tak, no a co tady? Tady máme teďka nachystáno všechno, tady máme mé kupce. Mohl bych je někam přesunout za lepší. 22 na ovcích, kolik vydělává tady? 28. Tady jako na Pirenejském poloostrově
není příliš nějakých cenejch věcí, tady jako nejcennější jsou ovce. Jako, a víno. A to je takové ubohé, řekněme docela. Není, a kdybych ho poslal sem, tak tam asi během tahu nedojde, ale tak to je jedno už. Tady bude vydělávat trošku víc, jo. Tak ho pošlu na to víno sem. Aspoň máme informace o Marseille. Tak, zhoršený styky. A ano, jasně, to jsem failnul úkol, tady jsem stejně dělat nechtěl, nepřátelská armáda rozprášená, nikdo to nepřežil. Cecílii jsme zabili. OK. No v pořádku. Tak, tady je naše bezpečnostní jednotky jsou. Tady přiděláme bezpečnostní jednotky. Tady je všechno v pořádku. Tady přiděláme jednu bezpečnostní jednotku. Já už se tady vytvářím takovou moji standardní obranou armádu měst. Aby jsme byli připraveni pro případné různé akce. Diplomata nachystanýho mám, tenhle ten diplomat se mi tu zasek, by the way. Tady bychom udělali mír. Z Byzanc. Oni to nechtějí, jako. Jsem zrovna narazil na jejich král. Ne, to není král, to je jenom Manuel z Drimostie. Oni mají nepřátelé mě, Uhersko. Spojence mají Milán. Takhle zkušený diplomat, to já stejně mě zklamal, no to je zklamání. Tak, půjdeme se podívat sem. A stejně tady budu tohle to chtít dobít ten Korint. Když jsme u dobývání Korintu, a to nemám žádný šlechtic, a mám tu jednoho vlastně ještě, starýho, velice starýho. A ten asi v boji moc dlouho nevydrží. Ten Korint je hrad, že bych ho tady ale dobil, tady bych mohl, nebo tohle bych mohl dobít. Aby jsme si tady pěkně všechny ty ostrovy Krétu, Kypr, Rodos sjednotili a patřilo to mně. Dobré, pro obchod ve Středozemním moři ovládat všechny ty ostrovy. No, tak víte co, já bych tady udělal, naverbujeme další. Bych mohl naverbovat tuhle tu věc, tuhle tu mojí ten vůz se standardou. Potom další dva pluky, potom tyhle. Tady zatím nemůžu stavět žádné pořádné jednotky a připravíme se na invazi tady hledal na ostrovy. To vůbec není špatné. Právě tím, že prostě Italové, jak Milán, tak Benátky, frakce můžou prostě v těch městech verbovat tak dobrý kontaktní lehkou pěchotu, tak to je jako se velice ta hra usnadňuje právě proto, jak už jsem mnohokrát říkal v telesérii, jsem si právě tenhle ten národ vybral, protože za ně tahle ta série je, myslím, zábavná, přitom docela se to dobře hraje. No. Tady asi všechno, co jsem mohl udělat, jsem udělal, takže ukončíme tak. Já pele, už jsou vlastně víc kardinálů. Tak, ano, takže už teďka začneme tady hlásat. Pane bože, ten inkvizitor chce zabít mého kněze! Ne, on shledal jeho víru příliš slabou, ne! A takhle přicházíte o kněze. Se mi párkrát stalo, že mi inkvizitor nechal zabít nebo upálit na hranici mýho kardinála, což už jsem považoval docela za jako výsměch spravedlnosti. Ano, ale prostě. Ano, popraven za kacířství. Kněz! Můj kněz! Víra tvého vůdce asi nebyla tak silná, jak se zdálo. The Inquisition is charged with rooting out heresy wherever it dwells. Such holy work is not for the faint-hearted, for it seems only after sufficient persuasion is applied do the guilty confess their sins. No jo. Traveling with God. Každá doba měla svý. Nový věk! Mám nového šlechtice! Víte, jak jsem si při minulé sérii stěžoval na to, že mám málo šlechticů? Se mi začínají množit a to se mi velice líbí, až na to, že tady je teďka já ho nemám jak kam poslat, protože tohle bychom mohli vyhodit zde, poslat ho sem a tu loď bychom mohli poslat, nebo jeho bychom mohli poslat sem. A loď sem. Nalodíme ho a vyplivneme ho třeba, aby tady spravoval Florenci aktuálně na toho kupce. Na toho jsem zapomněl. A kupce rozhodně pošleme.
M. Jo, ale tady na té vlně vydělává dokonce víc. Interesantní, interesantní. Tak co tady, 49, 109, na zlatě 113, ne, to jantar, pardon, jantar. OK, tady jsme to vyřešili, tak tady moje zástupy se postupují, tak co teďka ukončit válku s Milánem, co vy na to? Jejich vévoda. Nechtějí, pořád nechtějí. Rozhodně to odmítají přímo, dalo by se říct. Mají kupce, o, to mi tady mohlo ohrozit. 22%, ojajaj. To není dobré. No, takže teď se posuneme tady na tu vlnu. Tak, můj kupec by se mohl posunout sem. A můj další kupec by se také mohl posunout tam. Tak, jinak kontrola, stavba, všude se staví, kde se může stavět. Je v pořádku. Tak, a tahle ta armáda by mohla teď hned vyrazit dál. Naštěstí mi stačí jenom jedna loď a na to, abych mohl plout. Takže tady naložíme všechno, co máme. Kromě dvou tědle. Snížíme daně, ať se nám to na chvilku vykompenzuje. Najmeme dva a jednoho tohodle, plus tady bude šlechtic, takže to bude v klidu. Ale... Jo, já mám teďka za úkol přestat útočit na ně, protože papá už mě nemá rád, ale možná jako vyvolat křížovou výpravu, lol. Ale na nikoho, kdo by chtěl. No na Portugalsko můžeme dát křížovou výpravu. Na Marrakeš! Ale víte co, to by bylo docela dobrý, kdyby jsme na Marrakeš dali křížovou výpravu, sem by jsem se mohl docela v mžiku dostat. Právě třeba s touhle armádou. Víte co, počkej, zkusíme to na Marrakeš. A mi to nepřijal. Papá si myslí, že Marrakeš není správným místem pro křížovou výpravu, jo? Ale to mě opravdu... To mě je opravdu moc líto. Ale nesmíme dál útočit na Sicílii. Okej, no tak... půjdeme zaútočit na ten Korint. To mě je potom. Je pozor, aha. Já ji nemůžu joinout. To znamená, jo, protože v téhle flotile zůstal admirál. Takže já potom musím tu loď spojit s touto. No nevadí. Tak, jinak moje námořnictvo tady je poměrně slabé, protože teďka mi odplouvá, takže ho musíme opět posílit o další dvě lodě. Protože už nechci, aby se opakovaly ty moje problémy. Hele, milánská princezna, tak vy jste nechtěli mír, tak vám zabiju princeznu. Já bych ji zabil tak nebo tak, protože hej, snadný cíl, zabít princeznu. Víte, jak ten vrah byl začátku neschopnej? Teďka už je, ale má lstivost úrovně, kdy se dobře připraví. Většinou zvládne menší výzvědačské úkoly. Ano, a to už zabil tři princezny. Okej. Okay. Já jsem si vlastně najmul tady vraha, že? Ale tady bychom ho potřebovali nejdřív na něčem vycvičit, na nějakém noobovi někde, takže pošleme vraha někam nahoru. Hele, egyptský, ten schopnej. To je zrovna egyptský schopnej diplomat, takže ten se tak snadno nechá zabít, ten už je opatrnej. Léta zkušenej. Tak. Takže co tady teďka? Ale počkat, já na něj nemůžu? Jo, na mým území, když je, tak na ně zaútočit, ale můžu. Jo, to je princ jejich! LOL, ale Španělsko mi přijde na pomoc, protože Španělé jsou moji spojenci. Tady sice nemám žádnýho, no tak počkej, to musím hrát manuálně, protože on by mohl jinak utíct. Já bych ho v té bitvě nemusel zabít, nebo zajmout, a on by mohl utíct, ale se mi ho povede zajmout. Bude výkupné. Tak. Samozřejmě můj velitel, kapitán je teďka v nejsilnějším mém pluku jízdním. Pokud možno, tak vždycky je význím, znamená, že je tady. U mých 24 bílejch rytířů, kteří přežili tu urputnou bitvu o to město v minulém díle, nebo předminulém, už nevím, jak to přesně bylo. No, tak uvidíme, kolik vydrží jejich plátové zbroje rytířské proti mým uším. Všichni dáme takhle. R stáhnem. Jízdu sem. A víte co, já jsem ještě zapomněl na toho balistu, no jo. Jdeme takhle sem.
Tak, doráženy posily mých spojenců. Já si myslím, že tyhle ty to teďka bude hodně mrzet. Ano. Ta kroužková zbroj, pořádný štíty. To vám asi moc nepomůže, když jdete proti kuším, co? A takhle přichází svět o princátka vedle. A co ta druhá? Trefí se. To je vystřel. Goda. A vystřelila na pozdě. Enemy are badly blooded. They have lost half their men. Musíme je obklíčit, aby neutekli. The battle is in our favor. Praise the Almighty. A už utíká. Our enemy has lost the stomach to fight. We must push our advantage. Žádný útěk nebude. Tak, hotovo. Princátko zajato. Doufám teda zajato. Nebo zabil. Padl. Tady padl, ale. Hele, poslední chytrák. Počkej, toho necháme zastřelit. Stát, všichni stát. To je po něm. No. Tak Španělé tady se moc nepředvedli. Nestihli to. To oni mají lukostřelce a městskou domobranu tady. Okay. Není se čeho bát, snad kromě strachu. No ano, tak. Byl zabit místo zajat, no co se dá dělat. Tak, teďka tady potřebujeme spojit pluky, které přece jenom ta těžká jízda zašlapla do země, tomu se člověk nevyhne. Ale prostě tenhle ta lehká pěchota je k tomu, jakože... Umře, no. Jako, jo. Tak, ok, ale už se mi přestáváte tady líbit, jo, jako mohli byste se potom trošku jako někam přesunout. Ok, jinak tady se staví ještě, jo, tady se mohli postavit dalšího pana kněze. Tady bychom se mohli pokusit opět tohle upálit. Pofmarja! Hratici jedni! Hele, přátelská miniflotilka, potopit. Zase jsem nasral Byzant spray, No a? Tak. OK, teď se nám tady verbuje, převerbovává, všechno je v pořádku. Tady se nám vylepší město v příštím tahu, budeme moct stavit další budovy. Jo, všechno zatím dobré, v Záhřebu se nic nestaví, protože malej přírůstek populace. Já jsem si na to teď ani další dával docela pozor, myslím, že některá ta města zbytečně něka nerozšiřujou, protože jsem tam dlouho měl maximální daně. Jo, to bylo v tomhle tahu. Měl bych si to začít hlídat, protože, no tak tady můžu naopak daně. No nemůžu, až příštím tahu, to by se mohl. O ne, to nechám už tyhle, to se nezbouří. Zatáhne. Tak, tady můžeme zvýšit daně, protože tady už je rozvoj města předurčen. Tady taky, protože ano, tady se taky čeká na vyšší hradby, tady taky. Tady můžeme taky dát vyšší daně a tady jsou vysoké daně. Super, velmi teda velmi vysoké, abych byl přesný. Tady se teďka dlouho bude stavět, takže můžeme dát velmi vysoké daně a nebouří se to, protože máme zpátky tady naší armádu. Aha, já si myslím všechno dobrý tady. Můj diplomat, ten je na cestách stále. Možná dojde až do Jeruzaléma, tady, ty patří Turkům, trošku dřív než by měl, by the way. No, ok. Pa. Ale ta milánská armáda odsaď odešla, když jim Milán a Janov ještě patřil. Teďka, když se tam vrací, tak asi se budou hodně divit, co se to tady stalo. Ale doufám, že na mě nezautočí, protože to bych měl teďka docela problém. No a jestli zautočí, tak vezmu všechny ty armády tady z okolí, protože už jaksi, kromě Boloni, už všude jsou vystavené kvalitní cesty. Takže já, kdyby mi chtěli takhle někde zautočit, tak můžu tady velice dobře přesouvat armády mezi těmahle všema městama. Můžete vidět, což mě tady velice silně podporuje, že já ty vojska tady nemusím v těch městech mít velká, ale můžeme mezi sebou přeposílat v nutnosti. Problém by byl, kdyby mi zautočili na dvě města najednou, ale to většinou AIčko neudělá. Nebo teďka spíš už jsem na to dostatečně proti tomu zabezpečen. Že všimněte si, já tady mám všude jakoby takhle už na těch hranicích umístěné svoje jednotky.
které spotujou. Ještě bych tu mohl postavit tyhle ty, někde tady určitě postavilo ajíčko nějakou věž. Čmuchací. Ne, nevidím. Nepostavili čmuchací věže, zajímavé. No, ale mám prostě přehled o tom, co se tady kde děje. Your orders, noble one. Třeba tady mohl vyjet a postavit ji, ať to teďka vidíte, jo, strážní věž za 200 goldů, klik. A mám tady watchtower, který mi tady hlídá prostě ten průsmyk. Sami bych mohl dělat ještě tady a... Ale jinak to mám prostě za bezpečí, no tady docela solidně. Tak já si myslím, že všechno hotovo zase v tomhle tahu, takže je čas ho ukončit. No nic nezapomněl, možná vraha, ne, vraha, tak jsem hýbal. Tak. Zásadní vědecký objev. Bylo zjištěno, že ruda přitahující železo, která pochází z oblasti magnézie v Malé Asii, dokáže rovněž nasměrovat kousek tohoto kovu na sever. A to se stejně spolehlivě, jako se zbožný muslim obrátí tváří k Mekce. O ano. Pompas. Moje ekonomika je na tom dobře, sice pořád stavím. A dráč se rozšiřuje, super, můžeme dát maximální daň. Tak. Ano, správný muslim vždycky pozná, kde má Meku. Okej, okay, ho vyhodíme tady. Budeme šem. Kacíř! Novej! Jak je to možný? Upal ho. A povedlo se. A, chytil upal. Jinak samozřejmě tím, že ty vaši knězové upalujou někoho. Lovec radej mi, co? Tak si zvyšou taky svoji zbožnost, svůj skill. Protože ano, čím víc upálíte lidi, tím se lepší křesťan přece. Ano, ano. Tak, proč se Milan bouří? Tell me why? Tady jako hodně se bouří, tady jsou nějaký ty lidi moc nespokojený. Že by tenhle ten můj správce dostal nějaký nežádoucí risk, který mu zhoršuje spokojenost ve městě? Nebojácný, pevný vládce. Nábožensky založený, čestný bojovník, má samý dobrý věci. Nemá nic špatného. Se nemá nic extra do dobrýho pro správu města, ale... Ta je oddanost je, o tomto muži se široko daleko hovoří jako o stělesnění obětavé poslušnosti a je za to všeobecně obdivován, o ano. Znamenitě dodržuje pravidla rytířů. Jeho schopnost velení, rozumí pojetí řetězce velení, ale vůbec netuší, jaké rozkazy by měl vydávat. Jo. Takový ten zásadní problém, řekněme. Jako, ano, ví, jak to celý funguje, ale jako, co by měl v tom systému dělat, to už neví. Papežské státy mě mají rády. Je příjemné. O stavbách. Tak, tady se mi někdyka rozšířilo město, to nebylo tady, to nebylo tady, to bylo na Rodosu. A ano, konečně tady postavíme lepší přístav. Postavíme tady co dál. Polní hospodářství. Jo, to postavíme hned z začátku, ať se to město potom rychle dál může rozšiřovat, i když tady je předůstek obyvatelstva hodně slušnej. Až překvapivě slušnej, tak potom... Tyhle budovy... Na závěr tohle a potom pojedeme dál. Tak, co to tady je? Byzantská flotila silnější než má, o sakra. No, stejně tady teďka ještě budeme verbovat. Verbovat a přecvičovat. Já už tady můžu dělat válečné galérie, no jo vlastně, takže tohle nebudem přecvičovat, já teďka už budu stavit válečné galérie, jen a. Takže ty obyčejné galérie už začnou mizet z mě. Armády, hele, tady ty daně, ale lidé nejsou šťastní, člověče. Vidíme ještě jednoho pěšáka. Snížíme ty daně, teda ať si na chvilku spamatu. Hele! Yes. Flotila Byzant. Co tady jako dělá? Stojí v cestě. Potopte. No a my se podíváme na Korint, kde je sicilská armáda. Sicilská flotila hlavně. Naši sicilská flotila. Ježiš, oni mě tu zpomalujou, já na Sicílii nemůžu útočit, když je potkám. Tak, tady tahle ta armáda svaté říše římské, tam je tady není jako úplně příjemná, že tady je, ale já s ní někde dělat nic nemůžu, protože už stejně jsem s nima v míru. Ale, zabo ho, tak nic. No, rozšíření družiny, hele. Ano, můj král za to, že používá vrahy, dostal mistra vraha do své družiny. Což mu dává jisté bonusy. Diplomat 71, a to se povedlo.
Tak, narůst skillu. A ne, ano, snížení skillu rytířství pro mého krále. Protože je všeobecně známo, že Benátky používají vrahy. Ale já mám princeznu. I shall approach this. We suspect you will waste our time. You had best not. Ne, princezna. Docela pěkná. Je přesně tak okouzlující, jak by se dalo od princezny očekávat. Tak počkat. Tak co kdyby jsme vám zaplatili? OK, budeme velkorysí, dáme vám 6 litrů. Ne, to jsou požadavky, počkat, já chci nabídku. Asi by neprošlo. Tak. Pořád s vysokými nároky? Diplomacy failed. Hello, Your Highness. Hello, Your Highness. Já bych teďka docela rád se podíval do Anglie s tou princeznou. Co když tam najdeme nějakého nezadaného rytíře, vhodného, a vytvoříme dobré sňatek. Ano, řekl jsem dobré sňatek. Dobrý sňatek, sakra. A mohli bychom se skamarádit z Anglii, teda na druhé straně světa, z mého pohledu, ano. Pro mě je to druhá strana světa. Já jsem střed světa, oni jsou na druhé straně světa. Prostě všechno ode mě je dál, je zbytek světa. Velice jednoduché myšlení. A počkej, tady jsem teďka měl nechat nějaký pořádný jednotky, to znamená tyhle ty tu necháme a tyhle ty tu necháme a zbytek na loď. A vy byste se mohli začít plavit směrem k Maurům. Takže Mauroland již brzy padne. A tohle to ještě budu se muset počkat. My jsme vlastně udělali dalšího kněze? Ano, udělali. Když tady pořád ta rebelská armáda vlastně. Oh my god. Ale tuhle tu flotilu by se měli podpořit, co kdyby ještě jsem se tady s někým potkal. A já tím pošlu posily. Chci, aby jsem, protože samozřejmě, když mi potopí tu loď, tak přijdu i o tu armádu na ní, že jo, takže. Já rozum, jakože bych sem tomu chtěl docela i předejít. A okej, okay, co dál? No tady se prostě zbaví těch rebelů, takže vy teďka se vyvylodíte tady a zbavíte se jich. Další kněz, třeba i za ženou mý kněží. Co ty? Upal ho. No, nic. To nikdo nečekal, že? Špadají, to jak mu kupci. Díkej. Hele, diplomat. OK, co dále? Mý kupci jdou, co tohle? A to by mohl jich přebrat. Rebelská armáda. 13, 25, 52. OK, 30. Vidíte, tady má třeba Polsko postavený strážní věž. 32, abych se. Tak uděláme dalšího kupce, Tak, jinak tady jsem měl taky nějakého kupce, který se mi vydal sem, ne? Kud si dobře pamatuju. Kde je? Tady. Aha, tady se courá. Tady. Jdem. Vydělávat tady. Nebudu dělat taky 52, protože já vůbec posílám sem, jo, protože tady bude vydělávat na... Co to je? To je asi koření? Něco takovýho? Well... Teďka takový to období válek trošku skončilo, tak není tolik bitev, ale tohle ta část hry je taky podstatná, samozřejmě. Takže na když chcete válčit, tak nejdřív musíte si to všechno nachystat, ale tady už pár vlastně nějakých bitev bude, tak se nebojte, za chvíli nějakou bitvu uvidíte, celá jistě. Tak Korint tady dobijeme, tady se nám to taky docela chystá, co tady, tady se nám, no tady nechcem přesvědčovat. Dobrý, takže asi zase můžeme ukončit tah, protože všude se jinak všechno děje, jak by mělo. Vrazy se posunuli, tady by se mohli vraždit, tady by se mohli dosa namakat na vraždění tady tohle nuba v té armádě. Tak. To tu loď, to bychom se mohli odlifrovat někam sem, tady potřeba není. A jinak dobrý všecko. Taky se projdou. O ano, Milán zautočil na Milán. Doufám, že tam nemá obléhací stroje. Tady tam nemá obléhací stroje. A Skotsko jde k obleženému Milánu dát nějakou zprávu, to je se zajímavý. Já ze Skotské nemám obchodní práva? Really? Je to možné?
můžu mít s nima, jak s nima nemůžu mít obchodní práva. Tak jo, to přijmem. Myslím, že dávno mám. Dobrý, takže město musí obléhat, protože musí postavit beranidla, žebříky a obléhací věže.